Tak. A jsme tady. A my vás tady všichni vítáme na první kapitánské schůzce k Vltava Run 4, která se poběží letos podruhé. A vy jste takový jako skoro nováčci. Takže my vás tady vítáme všichni 4. Já se jmenuji Květa Látalová. Starám se o logistiku závodu. Je tady s náma Míša Králová, která se stará o předávky a veškerou produkci. Je tady Láďa Majtán, který má pod palcem infolinku, všechny ostatní věci, produkci i partnery. A je tady s náma Jája Mužíková, která se stará o komunikaci, stará se o firemní týmy a s váma všema se ráda potká potom i v cíli, i na startu. Že Jáj? Budeme tam, budeme to dokumentovat, přesně tak. Abyste měli památku hezky. Perfektní, ale nejsme to jenom my, kteří na Vltava Run 4 pracují, máme tam spoustu lidí, kteří s náma ten závod tvoří. Jednak jsou to obsluhy na předávkách, organizátoři, servisní týmy, které se nám o trasu starají a kontrolují značení, foto-video tým, kdyby se vám náhodou něco stalo, tak s náma pojede i medical tým, komunikační tým zastřešuje já parking týmy jsou na takových těch předávkách, které jsou hodně obsazené, hlavně z důvodu Vltava Run velkého. Jede nám před prvním běžcem takzvaný advanced tým, za posledním běžcem zase potom closing tým a ještě po nás to celé zkontroluje cleaning tým. Takže v době závodu, tím, že jsme vlastně Vltava Run 4 i Vltava Run velký, tak je na trase třeba nějakých 500 až 600 pořadatelů, kteří se vlastně o celé to dění starají. Tak jenom abyste věděli, že v ten víkend je to trošku rušný a že to nezvládne jenom já, Láďa, Míša a Květa, ale že je nás na to víc. Můžeme jet dál. Já bych tady jenom k tomu doplnila jedinou věc, Květi, a to je, že vlastně všichni tyhle ty lidi mají pravomoc organizátora, takže vlastně všichni je radno poslouchat a všichni mají teda pravomoci vám říkat, co máte dělat. Tak a ještě tady teďko byl dotaz, teď se mi tady to zmizelo, ale něco, jestli všichni startují v 7, nebo co tam byl ten dotaz? Jo. Ale k tomu se dostaneme. Tak k tomu se dostaneme, všechno vám to povíme. Mário, musíš vydržet, ještě si něco poslechni. Ale všechno to tam napiš a my se tomu budeme věnovat postupně. Přesně tak. Tak tedy můžeme jet dál. Tak, Vltava Run 4. Startujeme ze Slabské přehrady, konkrétně z Měřína, přímo z travnaté pláže. A na trase dlouhé bezmála 52 kilometrů, kterou jsme rozdělili na 4 úseky, se prostě vystřídáte, dostanete se do Prahy Braníka, kde je nejen cíl Vltava Run 4, ale i cíl Vltava Runu celého velkého, takže zažijete vlastně celou tu atmosféru, kterou sebou Vltava Run jakoby táhne celou trasu tak do cíle a tam to zažijete se všema těma lidma taky, takže to bude bezvadný. Akorát budete jakoby jejich předvoj Velké Vltavy, doběhnete do cíle malinko dřív a budete jim tu trasu jakoby otvírat, takže máte se na co těšit v cíli. Trasa je rozdělená na 4 úseky a podle toho, jakou kategorii si zvolíte potom v kapitánské sekci, tak ji budete zdolávat buď jednotlivě nebo po dvojicích. Můžeme popojet dál. Vltava Run, o kterém jsem tady už párkrát mluvila, je vlastně závod, kterého se poběží letos už 12. ročník a startuje o den dřív, startuje už v sobotu od 4 ráno ze Zadova a my vlastně s Vltava Run 4 se připojíme na poslední 4 úseky před Prahou, tady k tomuhle velkému 375-kilometrovému závodu a dalším 310 týmům, kteří už budou mít za sebou v nohách stovky kilometrů, ale budou stejně nadšení tak jako vy. Takže Vltava Run je tady tenhle ten větší závod a je určený pro 12členné týmy. Vltava Run 4 je určený pro 4členné týmy, které vy už máte určitě sestavené.
a máme tam jeden deadline. Ládi, jestli můžeme popojet dál, tak k tomu popovídáme dál. Máme tam deadline 25. dubna, dokdy my po vás budeme chtít vyplnit ve správě týmu své běžce a zvolit si kategorii. A můžete si zvolit kategorii buď 2x2, to znamená, že poběžíte své úseky ve dvojici a to je ta hlavní kategorie. Tam na tomhle, tady jsme to viděli pro tu 4 jako DNA toho závodu, že poběžíte ve dvojicích. Budete se i ve dvojicích střídat a každá ta dvojice odběhne vlastně 2 úseky. Očekáváme, zaběhnete v téhle situaci v podstatě půlmaraton v terénu, a moc pěkné trasy, která se bude ve 3 úsecích bude shodná s Velkou Vltavou, ale na tom posledním se od Velké Vltavy odpojíme a dáme si takový jako solidnější úsek s daleko větším převýšením ve větší přírodě a terénu, ale o to krásnější. Takže je to takhle, že teda v hlavní kategorii poběžíte 2 nádherný úseky, pokud poběžíte ve dvojici, a ve vedlejší kategorii, pokud se rozhodnete, tak vlastně každý člen vašeho týmu odběhne 1 úsek tady téhleté trasy a doběhnete do cíle, můžete doběhnout potom společně na posledních 100 metrech. Je to vedlejší kategorie, kdy tady každý běžec odběhne pouze 1 úsek. Já jsem tady chtěla dodat, že z loňského roku, kdy jsme dělali feedback od těch týmů, tak vlastně většina týmů kvitovala, že je super běžet ve 2. Že vlastně je to úplně nový zážitek, který jako neznají a závodit jako s parťákem, že se strašně jako vyhecujete. A jenom pak to, že doběhnete někam, přidáte si klíčky od auta, ty běžej a vy jdete hledat to auto. Je to jako úplně jiný typ zábavy, takže určitě jako 2+2 je jako super zážitek. Jo. Ten moment toho, že si vlastně nepředáváte jenom štafetový pásek, ale i klíče a musíte jít hledat to svoje auto, který je jako dost fajn si nějak prima označit, abyste si ho poznali hned na tom parkovišti, je vlastně ten fun moment, který ten závod vlastně ještě utváří dál. Tak. Můžeme? Ja vám poviem, čo je to předávka, ale vy, čo ste bežali Vltavaran, tak určite si to pamätáte a viete. V prvom rade je to priestor, kde si budete predávať ten štafetový pásek, prípadne kľúče od auta, ako hovorila Kvietka. Je to priestor, ktorý je vždy na každej předávce ohraničený 4 vlajkami, ktoré by ste mali vidieť už z diaľky, keď budete pribiehať. Na tej předávce je vždy nejaká zodpovedná osoba, kapitán úseku, väčšinou sú tu naši skvelí proste dobrovoľní hasiči z jednotlivých miest a tí zapisujú časy. Keď pribehnete, pokiaľ by ste mali pocit, že vás nezapísali, tak si to radšej zkontrolujte. No a samozrejme ideálne, keď budete čakať, pretože ono v tú nedeľu, keď vy už budete vybiehať alebo dobiehať, tak tá Vltava sa tam už bude trošku tak ako už tam bude veľká, tak nebrániť vlastne aj tým ostatným bežcom nebyť v tej předávce a byť tam niekde prostě jako po boku, no. No, tím vlastně jako chceme říct, že při předávce musí být dobře vidět vlastně přibíhající i odbíhající běžec a že bychom se na té předávce měli zdržovat co nejkratší možnou dobu. Presne tak. Je pár základných pravidiel, ktoré moc poprosíme, aby sa dodržovali. Určite, jak sme už spomínali teraz, neblokujeme, nemotáme sa, neprekážeme proste ostatným. Keď chceme fandiť, tak neobmedzujeme ostatných. Chováme sa slušne, je to hlavne aj voči tým našim kolegom, ktorí sa o tie předávky starajú, pretože tí naozaj ako tam majú toho dosť. Autami jazdíme v okolí předávok a na silnici pomaly. Je tam veľa úsekov, ale vás sa to v podstate ako netýka, kde beží bežec aj po silnici, tam, kde proste chodia auta. Dodržujeme to, že vlastne nevykonávame nejaké osobné potreby na verejnosti, u vrátok, u domov, na súkromných pozemkoch a podobne.
Od toho tam máme tojtojky od partnera DEC, prípadne sú tam nejaké ako blízke miestne reštaurácie a toalety. Neodhadzujeme odpadky, budete mať od nás minimálne tie odpadkové pytle, takže poprosíme, čo si donesiete, to si odnesiete. Parkujte iba na tých povolených miestach, xkrát sa nám stane, že rýchlo niekto chce dobehnúť a zablokuje polovičku předávky a parkoviska. Po silnicích a po tých verejných komunikáciách vlastne sa pohybujete ako chodec, to znamená, že bežíte po tej ľavej strane komunikácie proti jedoucim vozidlom. Na toto si dávajte určite pozor. A čo sa týka zranenia, odstúpenia od závodu, tak to treba nahlásiť a samozrejme ten, ktorý je zranený, odstupí, už potom nebeží. Ano. Tady vlastně pravidlo toho odstoupení, případně zranění ze závodu, tak samozřejmě za toho zraněného běžce nastupuje jiný běžec z týmu. V případě hlavní kategorie 2x2, tak nás vlastně odpadá tam to pravidlo, že nemůžeme běžet 2 úseky po sobě a může nastoupit vlastně jakýkoliv člen týmu jako náhrada tady za tohohle případně zraněného odstoupení, nebo pokud je někdo zraněný nebo ze závodu kvůli zranění odstoupí, tak už se do závodu potom nemůže vrátit. Tak to jenom co se týče pravidel závodu těch základních. Můžeme dál. Tak tady je povinná výbava, něco málo k povinné výbavě, stejně jako na Velké Vltavě, tak i na 4. Tady máme pár základních věcí. Určitě potřebujeme, abyste u sebe měli funkční mobilní telefon. Jsou to úseky na lesních cestách a tak dále, kde když by se něco stalo, tak je potřeba, abyste si mohli zavolat o pomoc. Seznam telefonních čísel na členy týmu a na nás jako na pořadatele, lékárničku a dezinfekční gel a itinerář trati. Ideálně vytisklej v autě, abyste si ho třeba těsně před vyběhnutím mohli nastudovat. Nejsme závod, který by se běžel v koridoru. Vždycky říkám, jak na velký, tak na 4 je dobrý ten svůj úsek mít nastudovaný a nespolíhat se 100% na značený trati. My samozřejmě trať označujeme, ale je dobrý plus minus vědět, jakým směrem kam běžím a co mě čeká. Na konci se dostaneme ještě k propozicím, kde každý úsek popisujeme, takže tam si k tomu řekneme více. Dostatek jídla a pití. V Měříně ráno tam se s největší pravděpodobností nebude dát vůbec nic koupit, tam ještě nic otevřeno nebude. A na dalších předávkách, možná v Davli, ve Vranym je lepší mít být vybavený dopředu. Jo. Tak, tady popisujeme zranění, odstoupení z závodu, to znamená ve chvíli, kdyby se vám cokoliv na trati stalo, volejte buď medical team přes aplikaci záchranka, nebo rovnou, když to bude nějaký vážnější zranění, záchranku přes 155. Na tom místě, z kterého vy nemůžete běžet, z vás nahrazuje, jak už Květka říkala, někdo jiný z toho týmu, to znamená, ten běžec se tam na to místo musí dostat, tam vás vystřídá a z toho místa on pokračuje dál. Určitě prosíme, abyste nám toto, až se toto všechno odehraje, nahlásili i na infolinku, aby jsme měli zprávu o tom, že nám na předávku dobíhá někdo jiný, než má a že se někde něco stalo. A ten běžec, co se zraní a odstoupí, tak ten už se do závodu nemůže vrátit. Už jakoby nejde to, že si ty úseky třeba začnete pozovat a řeknete, tak on odběhne až ten poslední, ne, to nejde. On odstoupí ze závodu, do závodu už se nevrací a jediný, co my umožňujeme, že si tu cílovou 100metrovou rovinku na hamru symbolicky můžete dát jakoby všichni 4 a doběhnout všichni 4 do cíle. Ale nejde to tak, teď ilustračně Kamilu bolí noha, tak ona si teď jeden úsek nechá a poběží až ten další. To už v rámci toho závodu nejde. Musí odstoupit a nahradit jí někdo jiný. Tak, startovní set je Míša, jestli se nepletu. Ne, startovní set jsem já. Pardon. Nevadí. Startovní set bude doručený na kapitána na začátku května, čili na vás, asi předpokládám, že jste tady většinou kapitáni a v rámci toho startovního setu dostanete set trik Puma s logem Vltava na 4, takže si je budete moci případně přeprát, pokud chcete přeprát, nebo rovnou s nich můžete vyběhnout, to už je na vás. Bude tam i startovní čísla a ID pásky běžců.
Budou tam samolepku, kterou si dáte na auto, aby bylo vidět, že jste z Vltavaranu. Budete tam mít právě součástí startovního setu, jsou teda i elektronické propozice. V rámci toho setu vám přijdou parkovací karta k vašemu autu, kterou prosím umístěte za čelní sklo a určitě si tam napište číslo na řidiče. Protože v případě, že by bylo potřeba vám telefonovat, tak je to jakoby strašně důležitý, aby jsme byli schopni vám nějakým způsobem zavolat. Takže prosím, určitě tam napište číslo na řidiče. Jak říkala už Míša, dostanete i odpadkový pytel, abyste tam dávali odpadky a neházeli je někde. Samozřejmě vždycky všichni říkají, to nikdo nedělá, ale vždycky něco je. Takže se omlouváme, ale opravdu to upozorňujeme. Prosím, nehážte to mimo určená místa. A když to nemůžete hodit do nějakého odpadkáče na místě, tak prosím to vyhoďte do toho odpadkového pytle, který pak vyhodíte v cíli. A samozřejmě všichni dostanete v cíli, na těch posledních 100 metrech dostanete medaile, s kterými proběhnete potom cílem, tam vás vyfotíme, to je taky součástí běhu a pak si budete moci, jak říkala Květa, budete si moct užít krásně finisherskou atmosféru v cíli. Tadyhle ten balíček dostane kapitán, který ho potom rozdistribuuje na své členy týmu. Tak, doufám, že to je jasné, můžeme dál. Perfektní. Takhle budou vypadat startovní čísla a my bychom potřebovali, abyste si je nasadili tak, že to barevně odlišené číslo bude mít běžet posledního úseku, protože tohle poslední barevně odlišené číslo bude mít v sobě nalepený čip a zabezpečí oficiální časomíru. Vy, jak budete měnit své běžce, respektive budete si předávat štafetu na předávkách, tak bude vám zapsaný čas té předávky. Prosím, případně si to ještě s těmi organizátory na těch jednotlivých předávkách zkontrolujte, aby ten čas byl zapsaný. Ovšem je to jakoby neoficiální ruční záznam času, který budeme mít u sebe, ale oficiální měření času bude probíhat tady touto čipovou metodou a je tedy potřeba, aby poslední číslo 4 proběhlo na běžci svého úseku cílem. Bez tak poběžíte všichni, ale kdyby, jak už jsme tady párkrát řekli o zranění, samozřejmě se nic nestane, ale kdyby něco, tak tohleto číslo musíte pronést cílem v každém případě. Číslo mějte viditelně umístěné na sobě, na nejvrchnější části oděvu, tak aby jsme vás na těch předávkách chytli a aby to organizátoři viděli. A prosím zepředu, jo, jsou tendence, že se dostáváte i ze zadu, tak prosím ne, zepředu číslo vždycky na čele. Teda ne na čele, jako na Pardon, na čelo si to dávat nemusíte. Promiň. No a já už jsem mluvila o deadlineu, který jsme měli na 25. dubna, takže 25. dubna prosím mějte vyplněné všechny svoje běžce na úsecích, mějte určenou kategorii, kterou chcete se svým týmem běžet. Jak říkáme, hlavní kategorie tedy 2x2, to znamená běžíte po dvojicích vždy 2 úseky. V administraci potom uvedete i čas na desítku, váš nejlepší čas na desítku po rovině v posledním roce a my podle toho budeme sestavovat startovní listinu. Startovní listinu, Ládi, budeme to mít na dalším slajdu, vyhlásíme začátkem května a bude vyhlášena převážně podle vašich časů na desítku. Předpokládáme, že začneme se starty kolem 7:30. Ještě vám to právě upřesníme v té startovní listině a budeme ji sestavovat na základě vámi uvedených časů na desítku. Samozřejmě ti pomalejší vyběhnou dříve. Jak jsem říkala, časy zapisované na předávkách jsou orientační, oficiální měření zajišťuje časomíra v cíli čipová, která je umístěna tedy v posledním čísle týmu. Mario, jak jsem chytila, se ptal, jestli by nemohl mít modré číslo. Mario, můžeš příští rok na Vltavaran 2026. Tam bude pravděpodobně modré číslo, ale na 4 budeme vycházet tady z té naší krásné oranžovo-černé kombinace. Takže letos to zvládneš takhle, doufám.
Hele, to už mám, i ty modrá už mám. Nemohli byste dát nějakou, já nevím, zelenou nebo něco duhovou? Ale my se nad tím zamyslíme, jak říká Jája, dobře, uvidíme. Jak říkají kolegové, good point, but no. Ne, uvidíme, Mario, vůbec si to neber osobně. Zkusíme to nějak doladit. Třeba budou růžový. Tak, značenie úsekov, to je to celkom jednoduché. Budete mať na trase, tam, kde budete mať tú istú trasu s veľkou vltavou, modro-oranžové šipky, tam, kde budete mať tú svoju trasu, ten svoj úsek, tak budete mať iba oranžové šipky. Na trase budete ešte vidieť mlíko, takzvané, takú značící pásku s logami Vltavy, a to značenie prebieha v nejakých ako pravidelných intervaloch zhruba po tých 200 metroch. Je to kombinácia tých šipok a tej značiacej pásky. Určite, jak už spomínal Ládi, Kvietka a Jája, nezabudnite mať so sebou mobil, používať ideálne tie mapy GPX, kde máte presne tú trasu nalajnovanú od nás, takže by ste sa teoreticky nemali stratiť. A to je vlastne k tomu značeniu asi všetko. Som sa tak rozbehla a už som aj skončila. Tam je asi jediný jako krizový moment je ten ve Vranym, kdy se to rozděluje. Protože vy se napřed napojíte vlastně na tu jakoby klasickou Vltavu a potom vlastně ve Vranym se to rozděluje, že ta klasická Vltava běží rovně po rovně a vy vybíháte tam do kopce. Tak tam je to vlastně jediný, že teda běžíte, myslím, vpravo, Ládi, je to tak? Že se tam běží do... Jo, vpravo. Na začátku je to tak, že vlastně z Měřína vybíháte, z předávky vybíháte sami, po cca kilometru se napojujete na trasu klasického Vltavaranu. Ten pak zase odbočuje vlastně dolů na předávku v Rabini a vy, jelikož v Rabini nepředáváte, tak běžíte rovnou dál na Slapy, až rovnou. Ze Slap do Davle trasa stejná, z Davle do Vraného trasa stejná a ve Vraným cca 400-500 metrů po vyběhnutí klasická Vltava běží vlastně dolů k Vltavě a vy jdete doprava v takové vilové čtvrti mezi baráky a čeká vás tam hezký stoupání. Snad jsem neprovedl něco. Ale Láďo, je to stejný jako loni, jo? Z toho Vraného takhle, z toho Vraného je to stejný jako loni, akorát letos to bude líp označený. Minulý rok jsme to měli nějaký trouble, že nám to tam přeznačili a strhali nám značení, takže letos si dáme záležet a ten začátek bude označený mnohem líp, abyste to trefili. Jo, ale zase opakuju mapu v telefonu, v hodinkách minulý rok my z Vraného volali běžci, že neví, kudy mají běžet, jo, že tam není značení. Říkám, prosím, otevřete si mapy CZ, GPXO a pokračujte dál tak, jak to má být. To znamená opravdu mít u sebe ten mobil, aby když náhodou značení nebude, abych nemusel na infolinku a nechat se navádět po telefonu, ale abych se podíval do mapy. Jo. Stane se to, hold prostě obhospodařujeme spoustu kilometrů trasy a nám tam projde někdo, kdo si nepřeje například, aby tam visela páska nebo něco takového, tak my se zase snažíme značit tak, aby to tam nezůstalo natrvalo, takže a dokázali jsme to prostě hned po závodě zase sklidit, ale má to bohužel někdy daň tu, že s tím může někdo pohnout a nejsme schopni prostě celou tu délku někdy uhlídat, takže stane se, budeme rádi případně za info, pokud se něco takového stane, vy to objevíte a budeme se snažit to co nejrychleji napravit, ale jak říká Láďa, mapa v hodinkách, mapa v telefonu vás zachrání. Případně v hlavě. V hlavě, ano. Tak prezentace a prostor startu. Letos jsme se z Rabině, kde jsme po loňským prvním ročníku usoudili díky klasické Vltavě poměrně šrumec, tak jsme hledali náhradní místo. Našli jsme ho cca 3 kilometry dál v Měříně, v areálu vojenského hotelu. Moc, když je hezký počasí, tak moc pěkný areál. Dá se tam i přespat, takže kdybyste třeba nechtěli jeli na ráno z Prahy nebo od někud jinut, tak se tam dá i přespat. Startujeme vlastně přímo z břehu s Vltavou, z pláže.
ve spodní části toho areálu, je tam místo na parkování pro auta. Na vjezdu do toho areálu jsou závory, ale máme přislíbeno, že by měly být závory otevřeny. To znamená, závory budete mít otevřeny, sjedete až dolů, tam už vás odnavigují šipky naše a na předem určených místech zaparkujete. Přinesete nám podepsané prohlášení všech běžců, které dostanete v tom startovním balíčku. Prosím, není možné nám ho posílat na e-mail, poskenovaný a tak dále. Je potřeba ho mít vytisknutý a na startu nám ho předáte. Pokud by se s prohlášením, co od nás dostanete cokoliv stalo, už nyní v kapitánské sekci v kolonce ke stažení si ho můžete stáhnout. A prosíme samozřejmě, abyste se dostavili s dostatečným předstihem, to znamená alespoň 30 minut před vaším předpokládaným startem. Na startu jsou záchody, takže kdybyste si potřebovali skočit, tak jsou vlastně hned 200 metrů od startu. Květi, napadá tě k tomu startu ještě něco? Ty jsi tam se mnou byla podívat. Nenapadá, jenom se nelekněte toho, že budete prostě výjíždět do areálu, který, jak říkal Láďa, je s závorou a patří prostě pod areál hotelu, je to všechno domluvené a odstartujeme prostě pohodlně odtud. Namažte si kolínka hnedka na začátku. A parkuje se tam na tráve, tak toho se taky nebojte, je to dohodnuté a povolené. Bude to označený určitě to parkování a bude tam někdo od nás, který vás odnaviguje. Perfektní. No a v cíli vás budeme čekat popolední v neděli 11.5. na travnaté pláži sportovního centra Hamr Braník. Proběhnete stejnou cílovou bránou jako běžci Velké Vltavy. Kolem 14. hodiny bychom udělali vyhlášení prvních 3 týmů, které nám doběhnou do cíle a časový limit teda zůstává 22 hodin, protože my ty předávky prostě zavírat nebudeme, dokud nám nedoběhnou i všichni běžci, kteří jsou na trase už od sobotního rána. Jak už jsme říkali, posledních 100 metrů tady do té cílové brány můžete doběhnout společně a protrhnout tady tu krásnou cílovou oranžovou pásku a dostat se tak do cíle. Už medailí. Medaily si nafasujete při seběhu na travnatou plochu. Tak, parkovanie v cíli bude hodně koordinované. Budeme tam mať jak security, tak mestskou a štátnu policiu, aby nám s tým pomohli, protože doslova parkujeme nějakých 850 aut, čo sa týka bežcov, takže to je jako velký mazec. Čo je pre vás dôležité vedieť je, ale tuto mapu, ktorú vidíte, budete mať na každej parkovacej karte, že výjazd z ulice Modřanská je cez ulicu v Náklích. Do ulice u kempingu je zákaz vjezdu, tak aby ste zbytočne nezachádzali a nesnažili sa dostať čo najbližšie vjazdom prostě k parkovisku E alebo D, kde budete najskôr všetci parkovať, tak prosím v ulicích v Náklích a potom už jednosmerkami cez ulici Vltavanu sa dostanete postupne na to svoje parkovisko, kde vás uložíme. Ja poprosím Ládika na ďalší slide. Tu vlastne vidíte, jak tá parkovacia karta bude vyzerať. Máte tam označenie týmu, budete tam mať označené vlastne ako to vaše auto a zase poprosím, pripomeniem, nezabudnúť si napísať telefónne číslo na řidiče auta alebo niekoho, kdo prostě bude operovať s kľúčami a bude dostupný prostě na telefóne. Tak, propozice, ty už jsem naťukával. Před chviličkou vy vlastně od nás dostanete k každému úseku takhle textový propozice, kde si můžete přečíst, nastudovat popsanou trasu pro běžce, trasu pro auto, je tam popsáno, jak se parkuje, délka, je tam nějakým způsobem náročnost toho konkrétního úseku, povrch té trasy, jestli je to 100% asfalt, nebo jestli je to kombinace s trailem, abyste plus minus věděli, jakou si máte vzít botu. Samozřejmě je to kalkulovaný na nějaký normální počasí, jo? To znamená, já osobně si myslím, že když bude celý týden sucho, že se většina úseků dá odběhnout v silničkách nebo v nějaký botě s dobrým tlumením. Když bude 3 dny předtím pršet, tak samozřejmě trailovky, nějaký nepromokavý boty přijdou vhod. Je tam zaznačený graf nadmořské výšky toho úseku, takže abyste věděli, vás čeká kopec a tak dále.
a je tam vlastně vždycky QR kód s odkazem na trasu pro běžce a trasu pro auto. Tady moc prosíme, a je to vlastně i v pravidlech, aby ve chvíli, kdy se přesouváte, abyste nevolili tu nejkratší možnou trasu, třeba co vám ukáže navigace, ale abyste využívali tu naší trasu pro auto, protože my se snažíme, aby se auta co nejméně potkávaly s běžci. Jo, takže občas vám to může zdát nelogický, proč vás to táhne delší cestou nebo jinudy, než by doporučovala klasická navigace. Je to z toho důvodu, aby prostě ty dodávky a ve vašem případě teda osobáky neběžely po té stejné komunikaci, co nám běží běžci. V současné chvíli už jsou na webu vltavaran4.cz v kolonce trasy všechny 4 úseky zveřejněný, je tam možnost GPX, zase stáhnutí u každého úseku. Pokud byste s tím kdokoliv potřeboval poradit, pomoct, nevěděl třeba jak s GPXem, klidně mi zavolejte na infolinku a můžeme se na to spolu podívat. Tak a teď se jenom dostáváme k tomu, že máme nějaký partnery závodu, máme je i pro klasickou Vltavu, ale samozřejmě se to všechno týká i vás, takže cokoliv, jakýkoliv říkáme, že máme nějaký různý akce, slevy a tak podobně, tak se týká i vás. Měl vám být, doufám, že vám došel minulý týden mail, kde jsme to všechno shrnuli, toto je taky v aktualitě na webu, můžeme to asi rychle, Ládíku, proběhnout. Jsou tam nějaký prostě různý, že můžete si vybavit a můžete si nakoupit, co budete potřebovat, všechny možný i třeba výživu, oblečení a tak dále, která se vám bude hodit. A s tím souvisí i to, že teda určitě nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích, protože tam vlastně dáváme většinu informací a jakoby většina informací se týká vlastně jak klasické Vltavy, tak Vltavaranu 4. Tak a tady, když jsme těch testování bod u Pumy, tak bych vás ještě závěrem ráda pozvala příští týden ve čtvrtek, 24. doufám, že to říkám správně, v 6 hodin máme testovací výběh, kdy se proběhne poslední úsek, vybíháme z Braníku a běžíme na Zbraslav. Začínáme v cíli na Hamru v 18 hodin 15 minut, budete si moct půjčit obuv a běžíme vlastně na Zbraslav nebo lehce před Zbraslaví na nějakým 4,5 kilometru se otočíme. My tady máme improvizovanou nejspíše občerstvovací stanici, kde si budete moct vyzkoušet Pilar Performance, Google a tak dále a poběžít se zase zpátky do cíle na Hamr. Tak v události na Facebooku si můžete přes formulář objednat boty, vyzkoušení, abyste si to proběhli a bude to taky jako hezký, myslím si, že by mohlo být i hezký počasí a budeme tam mít trenéra vepředu i vzadu a bude to prostě prima a fajn. Tady každopádně ještě jedna věc, pokud byste chtěli před Vltavou si vyzkoušet, ještě taky běžet, tak můžete běžet pro dobrou věc a to je v rámci Wings for Life, můžete si zkusit běžet pro ty, kteří nemohou a zkusit doběžet co nejdál, než vás chytne to jejich autíčko. Tak a já si myslím, že jsme se dostali na úplný konec, je to tak, Ládí? Ano, už nemám super. A už se teda můžeme dostat k těm dotazům. Pak, když jsme něco nezodpověděli, tak se klidně můžete buď to přihlásit, nebo nám napište do chatu. A já tady teda ještě v rychlosti proběhnu ty dotazy, které nám tady všechny poslal Mário. Startujeme v 7 podle nahlášených časů. Startujeme tedy, jak říkala Květa, podle té startovky, kterou ona poctivě sestavuje. Takže to, že jo? Ano. Takže vám dostanete čas. Pokud by vám to nějak něčím jako kolidovalo, tak můžete se na ní obrátit, ale fakt to dělá vždycky z nejlepšího vědomí a svědomí, aby to co nejlíp fungovalo, abyste doběhli ve správný čas na správné místo. 2 auta nejdou. To určitě rovnou máte jako 1 auto. Ono by to i jako možná logisticky bylo náročnější mít 2 auta, takže určitě 1 auto. A teď asi otázka na Ládíka. Dokdy nahlásit na infolinku změnu složení týmu a rozdělení úseků? No tak my to samozřejmě umíme až do té závodní neděle, ale rádi bychom co nejdřív. No, tak 25 se to zamkne v administraci, tak samozřejmě i ten 1. květnový týden to ještě umíme.
No, jde o to, že samozřejmě máte něco nahlášeného, ta kapitánská sekce je nějak jakby nastavená už potom do megaboardu, ve kterém my hlídáme vlastně průběh toho závodu a máte teďka čas dalších spoustu dní k tomu, abyste to dopilovali a samozřejmě pochopíme, pokud se něco stane, nějaké zranění ještě po uzavření sekce, ale moc prosíme za to, aby to byly jako fakt výjimky výjimek a tak, ať se nám to vlastně jako nestane. Ideálně. Rozumím. To je jenom jako výjimka z výjimek. Jeden člen týmu je motorkář a plánuje se vrátit v sobotu v noci odněkat prostě z Itálie. Tak kdyby se tam vyboural, tak budu volat. Jako. Ale mám připravenou náhradu, jo, takže to je jenom o tom, jako, že jednoho vyměním. Ale v tomhletom případě, pokud se má vracet v sobotu večer, tak asi nám to pak nahlásit prostě v neděli ráno při prezenci, jo. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy se to stane prostě do pátku, tak mi to posílejte na e-mail. Ve chvíli, kdyby se to mělo stát v sobotu, když my už jsme na trati klasický Vltavy, tak to prosím dořeš, protože to už jako na e-mailu moc nejsem, tak to už prosím dořešme při prezenci na startu. Jo. To je dobrý dobrodruh teda. Já myslím, že rovnou přijde s tou motorkou a rovnou z té Itálie. Ale bude mít přesazený zadek, tak bude rád, že to rozběhá. No, takže vy jediný máte výjimku, můžete mít auto a motorku. Zbytek, prosím, jedno auto. Králem dopojede tou motorku, když mu poběží. A to už je váš problém. Tak, kolik je celkem týmů? Limit je 50. Ještě pořád nemáme dohlášený všechny. Je to tak? Ano. Takže uvidíme. Tak, máme nějaký dotaz, ještě další? Někdo ještě máte? Mě i k logistice závodu nebo k výměnám, ale jestli jste běželi velkou, tak už vlastně víte. Malá prostě je taková intenzivní, taková zhuštěná, taková jako, že když si to dáte 2x2, tak prostě dáte 10, 11, pak si hodinku odpočnete v autě a jdete na další. Ale je to super, je to prostě koncentrovaný. Je to takový ten základ, a vlastně hrozně výhodný v tom, že prostě ráno vyběhnete a v poledne tam jste a celý to máte. Jo? Jakože malý, intenzivní, zhuštěný balíček. No a Pardon. Dvě věci. Jedno, tím pádem rozhodně se poběží ne dohromady jako minule, jo? Takže se to bude dělit na skupiny. Minule to bylo takový hezký, když jsme vyběhli všichni. Tak. Ale já vás nenechám běžet jako jednotlivě, ty týmy vždycky poběžíte v nějakém balíčku, v nějakém rozběhu. Potom ještě možná pro všechny, kdyby bylo mokro, tak ten poslední úsek je opravdu jako relativně, tam jsou kusy kamenitý, takže kdyby bylo mokro, bude to rozhodně jako klouzat, jo. To jenom možná jako Láďo někde to říct, protože opravdu jako ty kousky, které tam jsou, ty nahoru mezi tím, jo, tak ty jsou fakt docela nepříjemný, kdyby bylo mokro. Takže určitě. To pro ostatní opravdu jako to bude potom hezky klouzat. Jo, na tom čtvrtém úseku, když bude mokro, hele, dávejte na sebe bacha, jo, z té závisti dolů, to je fakt jako dlouhý kopec, takže celkově ten čtvrtý úsek je poměrně náročný, doporučuji na něj nasadit někoho, kdo má trošku v nohách, protože tam je to nahoru, dolů a ještě jednou nahoru. A spíš tam potom ne závisí dolů, ale takový to, co se běží nahoru, jakoby mezi tím potokem a tím. Jarová? No, přesně. Jakoby z Jarova nahoru, tak tam opravdu je kus jako dost kamenitej na to, že je to takový serpentíny a kdyby bylo mokro, tak je to fakt nepříjemný jako nahoru. Tam, když jsem trasoval minulý rok, tak jsem si říkal, že to snad není možné, že jsem 10 kilometrů od Prahy, protože tam to opravdu vypadá jak někde úplně jinak. Moc hezká to. Spoustu běžců klasický Vltavy nás přemlouvalo, ať i klasickou Vltavu na posledním úseku. No, hodně, 2, no. Spoustu se jich modlilo, aby jsme je už do toho za kopce neposlali, ne? Tak.
No oni se tam Takže, ale jo, potkali. díky Ne, Radku. je to hezký, to jako tam fakt je to Obecně hezký, prostě, když ale... tak doporučuju vlastně, jako jestli bude mokro, tak doporučuju vlastně na všechny úseky jako trailovou botu. No, možná až ze slab, no. Koukněte na mapy.cz, tam je jako hezky vidět silnice, šotol, jakoby, a trasa, která po silnici není. Když je ten poslední úsek takhle na půl, hele, no tak jestli tam budete mít auto, který vám, to jsme nikdy v pravidlech neřešili, no, jestli tam budete mít auto, který vám vydá silniční boty, jo, hodilo by se to na posledních 7 kilometrů po stezce mít silničky, no, ale... Hele jo, no tak když to zvládnete, tak my vám to Podchycený to nezakážeme. nemáme. Teď koukáme na F1 na Netflixu a tam vždycky zahlásí box, takže přezvěte a letíte dál. Je to dobrý. No a jenom jsem tam vlastně z toho jenom chtěla říct, že vás cíli čeká super jídlo, takže se na to připravte a pak se tam užijete. Musí být v Měříně přítomně všichni z týmu. Nemusí. Stačí, když kapitán, který přinese prohlášení a samozřejmě bychom rádi viděli běžce, který startuje první úsek. Toho bychom rádi viděli, No. to je fakt. Taková drobnost. Takže ano, kapitána běžet z prvního úseku by tam asi měli za náma se dostavit, ale tak chcete je poslat na trasu, ne? Tak, A máte jedno auto, že jo, takže jako... Jedně pokud někdo bydlí ve Slapech, tak asi chápu, že nastoupí ve Slapech, ale... A nebo jede do Davle vlakem. Nebo tak. možností je spousta. Díky, my jenom budeme asi řešit trošku logistiku i s dětma, takže proto se ptám. Ty bláho. Jo, Na děti, Báro. Hele, No ale má to i dobrou stránku, Báro, protože budeme mít tentokrát i dětský koutek v cíli. jo, moje dítě je na dětský koutek asi ještě malý, ale potřebuji. Takže jenom jsem se zeptala, abych věděla, jak to pořešíme asi nějak, ale u nás rovná se kapitán první závodník prvního úseku, takže v tom to bude asi dobrý, teda díky. Akorát pak neodjede to auto, teda, když ten kapitán dojede, tak jedně, že by měl Ale na tohle mě napadá, že skočím do řeči jako Vltava Run Chat, což je vlastně facebooková skupina, kde se teda standardně hledají členové do týmu, ale možná mě tam napadá, že když tam napíšete, nebo napíšeš, jestli by vašeho kapitána někdo nehodil do Měřína, tak se třeba někdo z jiných týmů najde a pomůže. Jo, tak my jsme v tom týmu čtyři ženský, my to běžíme jako každá má ten jeden úsek, takže věřím, že se jako nějak domluvíme a s tím kapitánem tam někdo bude. Jde o to jenom, jestli bychom se eventuálně mohli takhle rozdělit, kdybych třeba já, co běžím z Davle, takže bych mohla přenocovat prostě někde v Davli a pak jako se tam připojit neděli na ten start až, no. Takhle proto jsem se ptala. Určitě. Hele, a není nějaký WhatsApp group jako na tuhle VR4, když nás je tak relativně málo, těch 50 kapitánů, abychom si tohle skoordinovali? Zatím není. OK. Zatím nás to ani nenapadlo, ale jako otázka, no. Tak asi se tam chtěli byste být propojeni všichni vzájemně? My to nějak namyslíme a dáme vědět zase mailem nebo něčím na kapitány, pokud nás něco napadne. Ale dobrý point, zajímavý. Jo, protože tohle budou řešit asi více lidí, jakože jak tam ráno toho kapitána nebo toho prvního dostat a zbytečně se tam budou hromadit auta, když se to může spojit a ušetřit nějaký, nevím co, palivo, čas, energie. Jo. Hele, a když už mám slovo, já vám chci hlavně strašně poděkovat, že to pro nás takhle děláte a moc profesionálně. Já už jsem běžel několik ranů a nevím čeho všeho, jako hory, bory a tak. A i tu 4 minulý rok. A pochopil jsem, že ten 4. úsek vymyslel Láďa, tak až na ten 4. úsek vynikající. Jako, no. Hele jo, kdyby vás
kohokoliv napadlo, nebojte se mi volat, jsem každý den na infolince, teď už je toho trošičku víc před závodem, ale kdybych nezvedal, pošlete SMS-ku, zavolám zpátky, můžeme se na cokoliv, na jakýkoliv úsek podívat, probrat, doporučit a tak dále. Takže schůzku umístíme na náš YouTube kanál Vltavarán, tak kdyby se chtěl někdo ostatní z týmu podívat, bude moct. To stejný v kapitánské sekci v kolonce ke stažení bude umístěná ta PDF prezentace, takže klidně můžete šérovat do týmu a to je za mě asi všechno. No za nás asi taky, pokud na nás máte ještě nějaké otázky, tak klidně, nebo nám je potom pošlete, ale nestyďte se, protože možná to bude zajímat i všechny ostatní. No a my se na vás budeme těšit potom v neděli ráno v Měříně a v neděli v poledne potom na Hamru v Braníku. Tak my budeme nachystaní a budeme se na vás těšit. Děkujeme moc. Připomínám termín 25. dubna, ještě je deadline. 24 výběh. A 24 výběh, přesně tak. A potom už start 11. května. Díky, mějte se ještě krásně. Možná napadá jedna věc, než všichni skončíme. Já se na to, kterou jsme nezmínili, já se na to jdu rychle podívat. Jo, a je to tak. I na 4 vlastně vy máte možnost v administraci týmu volit kapitána a zástupce kapitána. Vlastně ten zástupce kapitána je tam z toho důvodu, kdyby se náhodou něco stalo a my jsme vám potřebovali dát vědět. Bouračka někde na trati, přeznačený úsek a tak dále, tak my vlastně vždycky posíláme notifikační SMS-ku, jo, nějaký prostě alert, stejně jako vám dneska přišlo před kapitánskou schůzkou. Takže kapitánovi a na zástupce jde SMS-ka s nějakým alertem, s nějakým upozorněním. Tak to je jenom za mě úplně poslední. Teď mě to napadlo. Super. Tak jo? Tak děkujeme. Ahoj. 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 Díky, čau. Čau.